Nej, ten doba, vole! Výborný balón, výborný balón! Kurva! A nic. Výborně! Naši výborně! To je pro tebe, Caj. Ty se zranili. On poslední dobu ale tak drží. No, aby si to nedělat, víš to. No, to je pravda. No, včera mi zavolali, když jsem byl. Hele. Krás práce. Ty vole, no, ty vole, jo, jo. Jo. Pojďme pomoct vaši. Tam je sám. Nikam. Jo, pojďme. Ty vole, to je jsi. Vole, on trefí jeho kutrou po zemi. Počíš. Tyhle, musí tam být. Ty vole, to snad není pravda. Zabijte ho. Oj. Tak. To vždycky hrál jako vole, sport. To do, ty píčo. Jděte do prdele, vole. Jste ven, vole, kurva. Jdu odpočívat, vole. Co? Tak bych viděl hlavně, vole, počkej si. Ale škoda. Kde, kde? No, pojď. Jo! Další, ale jedem! A pojď, pojď! Aby střel! Škoda. Levá? Já z toho dojde na to. Ty král. Levá! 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 Ty vole! Výborně, dobrý! Škoda! A výborně, kolik pojď se dám. Já si myslím, že to bude to no! No! Ty vole, já to do prdele! Ne! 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 Ale čovejte všichni, kurva! Ty král. Dale! Si kopnul do hoven, vole. Pojď dole! Ty král. Ježišmarja! Jo! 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 Jo!